Architekt, výtvarník, designér a vysokoškolský učitel, který ve svých přednáškách a tvorbě hledá definici bezstresového interiéru a prosazuje pravdivé materiály, naše pozvání přijal pedagog Fakulty architektury Pražské ČVUT a porotce interiéru roku Jan Hlavín. Dobrý den. Dobrý den. Není mnoho architektů, kteří vedle své hlavní profese i malují obrazy a ilustrují knížky. Čím se cítíte víc? Architektem nebo výtvarníkem? Já si myslím, že je to propojený, takže je to spíš architektem, ale je skvělý koníček, ale i takové odlehčení té profese, kdy nemusíte ovšem přemýšlet a kreslíte intuitivně, více srdíčkem, takže to je hodně doplněné a hodně vyvážené. Vím, že pracujete na ilustracích nové knihy. Prozradíte, co je jejím tématem a kdy ji třeba uvidíme na trhu? Tématem jsou reklamní plakáty, tentokrát vozů Tatra. Zpracovával kolega Martin Kupec, který vydal už několik knih dříve. Jeho koníčkem je sbírání těchto plakátů a reklamních předmětů a oslovil mě, jestli bych k jednotlivým kapitolám nenakreslil titulní strany. Takže celkem 20 vozů plus potom schéma, respektive kresba té továrny, takže celkem 21 kreseb. Kniha je nyní v tisku a měla by být vytištěna, tuším, 17. listopadu. Super, tak děkujeme. Takže několik kreseb je tady potom nahlédnutí vozidla, které jsou. Takže je to spojení i té mé profese architektury a vozidel. Takže v úvodu jsem zmínila bezstresový interiér, kterému se věnujete i v některých svých přednáškách. Jaké parametry musí interiér mít, aby byl opravdu bezstresový? A myslíte, že se takové vnitřní prostory objevují i v soutěži Interiér roku? Začínají se objevovat a bezstresový interiér, já bych definoval ho asi tak, že by to měl být interiér, který slouží člověku a ne, že člověk slouží tomu interiéru. To znamená, ať už je to od výběru materiálů, tak i po design. To znamená, neměli bychom třeba děti okřikovat, že toto nemají poškodit, nebo tady si nemají hrát, ale ten interiér by měl být takový, aby když to poškodí, aby ten materiál uměl stárnout, aby to ten nábytek nepoškodilo, nebo aby byl opravitelný a aby třeba úpravy hran, tvary nábytku byly takové, aby se ty děti nezranily. To znamená, trošku vycházím i z historie a přijde mi, že to tak hodně bylo. Je to i používání potom hodně pravdivých materiálů, kterých jste zmínila. To znamená materiálu, ať už jsou to kameny, kámen nebo dřevo, omítky a opravitelné omítky, hliněné omítky, ale i třeba přírodní beton, tak jak máme tady na fakultě. To znamená, jsou to materiály, které jsou viditelně prostě na člověka příjemně působí a navíc jsou opravitelné. Ne, že když je poškodím, tak je zničím. Mm-hmm. No a proč lidé na tu bezstresovost rezignují? Myslíte si, že v tom hraje role nevědomost? Proč vlastně lidé bydlí v takových interiérech, kterým vlastně, dalo by se říct, škodí možná? Já jsem přesvědčen, že spousta z nás, nebo i obecně lidí, si už to ani neuvědomují. Že vlastně musí jim to někdo pojmenovat, musíme si o tom povídat a my jsme to přijali. My si myslíme, že to, co ovládáme, takže prostě je všechno skvělé, ale musíme si uvědomit, že to, co ovládáme, ovládá i nás. To znamená, ať máme spotřebiče, pořád musíme přemýšlet a máme v hlavě, že se jednou poškodí, že je budeme muset opravit. A my si už v té snaze být dokonalí ve všem, tak chceme mít i ty interiéry dokonalé. A já bych se přimlouval za trochu více tolerance a snížení těch měřítek. Ten interiér může být skvělý, báječný a přitom bychom v něm mohli kontemplovat, mohli mít snadnější údržbu, mohli právě využívat ten život bez stresu a
my bychom si potom mohli víc užívat i vlastní život a ne jen pořád být, tohle musím uklidit, tohle budu muset opravit. Prakticky mít v hlavě tyhle ty až skoro nesmyslné, pořád na mysli vlastně ty věci, pořád na ně myslím, pořád je sebou nesu v hlavě. To znamená, abychom je mohli vypustit, aby jsme v tom interiéru ho maximálně prožívali a ne pořád byli jeho obětí, prakticky pořád byli nesví, když něco není uklizeno, když něco není opraveno. Neustále se točíme okolo toho tématu těch pravdivých materiálů. Proč by ale materiály v interiéru měly být ty pravdivé v době, kdy jsou obchody plné těch umělých povrchů, které vlastně strašně dobře tu přirozenou, ten kámen, to dřevo emulují a jsou mnohem levnější, což pro dnešního člověka možná je velice určující faktor. To je otázka, kterou si stále také pokládám a říkám si, když je interiér navržen nadčasově z těch pravdivých přírodních materiálů, tak že nemusím tak často ty interiéry třeba upgradeovat, měnit, nemusím je vyměňovat. Máme vily, domy, máme chaloupky, roubenky, kde ty interiéry jsou po staletí prakticky neměnné, vyměňujeme si jenom pár věcí, jsou to interiéry bez zbytečností. A potom, když jednou investuju do kvalitní podlahy, tak mě přežije. Nemusím ji vyměňovat. Když je v tom pravdivém materiálu a taky nemusím opravovat a navíc ona dostává tu patinu stáří. Stejně jako my stárneme, přibývají vrásky, šediny, tak i ten materiál může být právě v tomhletom krásný, ale musíme to přijmout. Nechceme ho mít pořád dokonalý a pořád stejný. To znamená, ta změna v tom stárnutí je také změna. A když je to navrženo nadčasově, tak ten člověk ten interiér ocení, může maximálně vymalovat, ale ty materiály, co jsou zazděné, kolikrát právě oceňuji v těch interiérech, že už stavba je součástí interiéru, to znamená přiznané lícové zdivo, právě to dřevo, beton, hliněná omítka, že tam nemusím kašírovat tapety, obklady a cokoliv dalšího. Řekněme ano, jsou ty materiály levnější, ale když je poškodím, tak je musím prakticky vyměnit, protože ty opravy už jsou tam viditelné. To se mi u těch pravdivých materiálů prakticky nestane. Tam ta patina stáří naopak tomu přidává prakticky tu krásu. Řekl byste, že tedy stojíte za materiálovou udržitelností a nějakou jako dlouhodobou kvalitou? Přesně tak. Ano, vždycky člověk vnímá, že potřebuje zaplatit teď a okamžitě, že to nejde rozložit. Ale když s klienty hovořím, tak říkám, to, co je zabudované, tak udělejme kvalitní a některé ty věci můžeme vyměnit postupem času. A tím, že budeme mít i méně věcí, tak si můžeme dopřát i ty kvalitnější a vědět, že je nebudu muset za 10 let vyměnit, protože se mi prošklapou, vyleje se mi tam voda nechtěně nebo něco upadne, takže to budu muset vyměnit, protože prakticky ta oprava by byla viditelná. Takže uvědomit si to, pojmenovat to tomu člověku, že se mi vyplatí použít ty přírodní materiály a navíc, když budeme i v takové té podvědomé rovině, chodit bosou nohou po tom přírodním materiálu, dotýkat se přírodního materiálu, ať je to dřevo, kámen nebo ty omítky, je úplně jiný pocit, než se dotýkat dřeva, které je ve formě folie. I když je vizuálně sebedokonalejší, tak ten omak a člověk vnímá všemi těmi svými smysly, tak je úplně jiný. To znamená, úplně jinak to vyzařuje. Přírodní květina je jiná než umělá květina. Ten přírodní materiál opravdu jinak dýchá a já jsem ještě vyznavačem v interiérech toho pravdivého a navíc řemeslného zpracování. To znamená, když budete v interiéru z těch starších, kde kovář, kterého jste znal, zpracoval kliku, truhlář, který zpracoval ten nábytek nebo tu podlahu, tak jste k tomu měli ještě tu lásku v práci, prakticky ten pocit. Měli jste tam takovou tu jako soudržnost a ten osobní přístup. A to dneska chybí. Dneska je to z fabriky, je to neosobní a prakticky
chybí tomu potom ta lidskost. Ty interiéry tolik nedýchají, kolikrát, i když jsou útulné navenek, na focení, přijdete dovnitř, oni jsou chladné, protože ty umělé materiály nevyzařují tu útulnost, ten domov. Ve své práci také používáte prvky feng shui. Mnozí lidé ho adorují, jiní ho naopak považují za pavědu. Kde podle vás vede ta hranice mezi prověřeným starověkým východním učením a jeho někdy laickým a zkreslujícím podáním? Já bych řekl, že jsem spoustu věcí navrhoval intuitivně. A potom jenom jsem si díky tomuto učení ty věci ověřil, že oni mají nějakou hlubší podstatu. A já jsem to začal praktikovat u nás, respektive jsem říkal, že my třeba nepotřebujeme feng shui tady, ale stačí nám zdravý selský rozum. Ono je to podobné, že ty věci spolu velice úzce souvisí, že něco dáte tam, něco tam a je to automatické, ale zase my jsme prakticky odvykli naslouchat přírodě, naslouchat zdravému rozumu, naslouchat srdci. Takže jak příroda nám dokáže tím okolím prakticky dát to, co potřebuje člověk, když je nemocný, objeví se mu tam rostlinky, když prostě potřebuje tohleto, tak se mu to tam nějak objeví. To znamená, v tomhletom, to učení, prakticky jsem zjistil, že když to uděláte intuitivně, tak jak cítíte, když souzníte s tím klientem, ty jeho potřeby prakticky naplníte, tak z 90% to je tak, jako kdybyste si to prověřili tím učením. No a můžeme tedy ty prvky feng shui využít jako jednotlivci v našich prostorech, i když jsme vlastně absolutní architektoničtí a designoví laici. Když jste říkal, že to je takové jako intuitivní a podle selského rozumu, má každý ten selský rozum, nebo jsou nějaké základy, podle kterých se třeba můžeme držet jako těch neznalci? zásad je velké množství a je to na minimálně jednu krátkou přednášku. Ale základem všeho i právě feng shui je čistota. Feng shui byla jedna ze součástí, že patřila tam i tradiční čínská medicína. Prakticky bylo to ucelené v tom, že člověk byl v harmonii. A jednak je to pořádek a i kolikrát to minimum věcí. My jsme dneska zaplnění, interiéry jsou zaplněné, lidi potom i nabývají, protože to podvědomě přenáší, nesou si sebou vlastně tu tíhu, kterou tam mají, neustálý úklid, hledání a další věci. To znamená, první je určitě minimum věcí a mít pořád ty věci uklizené. Mít prázdný střed a střed toho domu, který se najde, což je princip zdraví. A potom jsou to věci, aby ta energie, která v tom domě je, tak aby neustále proudila, tak, jak proudí tok života. Tam, kde je nepořádek, tam, kde jsou ostré hrany, tam, kde jsou nějaké prostory, které jsou nevyužívané, tak tam ta energie se neproudí, nedrží. Ale to je, aniž by to bylo feng shui, tak to platí o interiéru. Někam přijdete a cítíte se dobře, někam přijdete a nejste úplně šťastní. Co se týká věcí, třeba já jsem používal princip, když přijdete někam do obchodu a je tam cedulka směr obsluhy. To prostě je špatně, protože někdo něco neudělal dobře. Jestliže tam ta cedulka není a lidi automaticky přicházejí pokladně, fungují tam, tak je to navrženo tím zdravým selským rozumem přirozeně. Jakmile musíte mít nějaký ukazatel, jakmile máte nějakého jakoby průvodce, tak to úplně šťastné není. A je to jak v řešení dispozice, v řešení prostoru, v řešení materiálů. Takže divíme se kolikrát, že děti se nerozvíjí, že nemají ambice, ale je to o tom, když je posadíte a přisadíte jim stůl ke zdi, tak jakou můžou mít vizi. Ale když dáte okno do prostoru, mají před sebou okno, krytá záda, pevné zázemí, že rodiny, tak je to úžasné. To samé s postelí. Nikdo nechce sedět anebo stát, anebo spát uprostřed místnosti. Chce někde v koutku, aby měl pohled na dveře, na okno, výhledy. To znamená, jsou to věci, které jsou,
A já nedávno jsem měl právě přednášku, kdy jsem ukazoval spoustu dnešních interiérů. Máte televizi jako modlu, maximálně krb, sedačka v rodinném domu zády do zahrady. A ten dům stavíte kvůli zahradě. Jsem o tom aspoň přesvědčen. Sedět na sedačce zády ven můžete v obýváku. Takže nepotřebuji žádné učení, abych tohle pochopil, ale řeknu, že 90%, troufám si říct i tohle číslo, vyfocených interiérů v časopise je takhle. I bohužel od architektů. Prostě je všechno podřízeno té dnešní modle a to, aby jsme byli více součástí exteriéru, koukali se do něj. V domech dneska se říká, že trávíme 80% času, tak tam trošku chybí. Takže to je to, že prostě dům stavím kvůli zahradě, tak bych se do ní chtěl koukat. Jste pedagogem fakulty architektury. Proč jste se rozhodl učit? Je to právě proto, abyste tady ty principy a ten selský rozum předal budoucím architektům, aby možná ty magazíny nebyly plné obýváků se sedačkami zády k zahradě? Je to jedna z věcí. Už jako student jsem pomáhal kolegům, hlavně s pozemním stavitelstvím, které mě hodně bavilo, které je o tom stavění, stavitelství, materiálech, takže potom to tak bylo jako přirozeně. A druhá věc je, a to je možná 20 let, kdy mi jeden člověk říkal, když pracuješ sám jako architekt, nemáš zaměstnance, tak bys to měl předávat zase nějakou formou dál, takže se to tak jako propojilo. A já jsem přesvědčen, že právě architekti by měli znát jak to stavitelství, konstrukci, aby věděli, co je čeká a aby nebyli ovlivněni potom dalšími profesemi, že jim budou říkat, že to může být jinak a oni nemohli argumentovat. A aby právě tu konstrukci mohli v těch svých stavbách, interiérech využívat. Protože vždycky architektura byla spojena s rozvojem stavitelství. Bylo to stavitelství, je to propojeno. Že tak, jak byl rozvah konstrukcí, to, co se dokázaly udělat nové konstrukce, tak vždycky nějaký trend, nějaký styl v architektuře vlastně podle toho byl potom později pojmenován, ale byl vlastně definován. No a co podle vás teda tvoří výjimečný interiér? Spojení všeho. Skvělá dispozice, skvělé materiály a vytvoření prostředí pro člověka. Já budu mít přednášku právě bezstresové interiéry, které budou pro trvalý udržitelný život. My dneska mluvíme o trvale udržitelném stavění, ale mně přijde, že kolikrát se z toho vytratil ten člověk, ten život, aby byl trvale udržitelný. Sice máme veškeré ekologické aspekty, máme veškeré moderní technologie, ty domy jsou dneska buď tou formou takové velice ekologické, a nebo už jsou to stroje na bydlení. A mně přijde, jestli kolikrát ten člověk v tom není ztracen, jestli víme vůbec, co ten člověk by chtěl a jestli si uvědomujeme, že ty třeba i nemoci, různé civilizační, že můžou být díky těm stavbám, které nejsou domyšleny až do toho detailu v tomhletom stylu. Oni budou krásné, oni budou technicky fungovat, ale jestli to podvědomí člověka, že musí myslet, že se mu něco porouchá, že něco poškodí, že to bude muset vyměnit, to znamená peníze, taková jako ta nejistota, jestli to kolikrát není na úkor toho, že ten interiér bude skvělý, ale bude takový, aby tomu člověku naplno sloužil a bylo třeba jenom 10%, že ten člověk se tomu musí věnovat. Ať údržbě, nebo úklidu, nebo prostě jiným věcem s tím spojeným. Takže výjimečný interiér je lidský interiér. Nebo? Interiér pro člověka. Interiér pro člověka. To je hezky řečeno. Poslední otázku budu směřovat k soutěži Interiér roku. Vstupujeme teďka do 9. ročníku, když se ohlédnete na všechny ty interiéry, které soutěžily a vítězily. Ohodnotili byste je jako výjimečné a myslíte si, že dokážou být vzorem pro širokou veřejnost v tom, jak by měl správný interiér vypadat? 100%. V té
velké škále to, co vidíme v časopisech, a je tam kolikrát jsou to interiéry, které ty lidi chtějí třeba i vidět, berou je jako standard, tak tady se objevují interiéry, které jsou jiné a i ty jsou vesměs oceněné. A jsou to interiéry, kde jsou třeba i za malé peníze. Nejsou to ty kolikrát nabubřelé, velké, drahé stavby, ale jsou to právě ty, kde je nápad, kde je nějaký zajímavý prvek a ty vítězí. Je toho tam kolikrát málo, vesměs jsou to od těch architektů a designérů, který tímhletím způsobem přemýšlí. Vidí tam zatím toho člověka. Ty interiéry jsou výjimečné a právě může v nich být radost bydlet a kolikrát i z těch fotografií je to patrné, že ti lidé v tom musí být, ne musí být, ale jsou určitě šťastní, protože je tam i umění, o kterém jsme se bavili ze začátku. Živé umění, ne třeba reprodukce. Jsou tam květiny, je tam propojení s exteriérem, protože dobrý interiér není bez toho výhledu, tím propojením. Takže přírodní materiály, skvělý koncept, skvělý výhled a hlavně je to děláno ne pro architekta, ale pro toho uživatele. Tak já vám moc děkuji za rozhovor. Děkuji. A my jsme mluvili s pedagogem Fakulty architektury ČVUT a porodcem soutěže Interiér roku Janem Hlavínem.